Ahoj, já vás vítám u videa, kde se podrobně podíváme na tuhle obří Urban Decay Sparkle Out Loud kolekci. Třpytky jsou moje, to není žádná novinka, takže tahle kolekce je podle mě absolutně skvostná, protože je plná třpytek. Je v ní 8 nových odstínů heavy metal linek, který víte, že miluju, protože o nich mluvím prakticky furt. Potom je v ní 6 odstínů, takových třpytkatých gelů, 4 tušky na oči se třpytkama a 4 třpytkatý lesky. Jako jsem říkala, já třpytky miluju, ale nepoužívám moc sypký třpytky, respektive málo kdy, spíš tak jakože na Halloweena. Hodně výjimečně. A to z absolutně jednoduchých důvodů, že to je prostě jednoduše voser, to nejde říct jinak. Protože nejenom, že potřebujete dobrý třpytky, ale potřebujete i nějaký mixovací médium. Něco, co ty třpytky přinutí zůstat na oku a to médium musí být za prvý jako dobrý, teď musíte vykoumat, kolik ho tam dát, abyste měli ideální poměr třpytek a toho média, aby se s tím dobře pracovalo, ale zase na druhou stranu, aby to nebylo jako moc tekutý, aby to všude jako takhle neteklo. A hlavně potřebujete, aby to vydrželo na očích, protože ty třpytky ve finále jsou docela těžký, jsou určitě těžší než stíny a pokud máte mastný víčka jako já, tak s tím můžete mít občas problém. A upřímně, mně se nikdy nepodařilo přinutit třpytky mi držet na očích stejně dlouho jako stíny. Nicméně tohle by mělo být lepší, protože nic z toho dřív popsaného by se tady nemělo dít. Já jsem všechno vyzkoušela, takže vám to teď v několika mini tutoriálech ukážu. Samozřejmě ty luky jsou opravdu heavy na třpytky. A logicky si můžete vybrat jedny ty třpytky, jednu tu techniku, jedno to umístění, kam ty třpytky dát. Nemusíte dělat tohle všechno najednou, ale chápete to. Pro tohle video jsem těch třpytek do těch luků dávala opravdu hodně, aby se to hezky viděli. A upřímně, já s tím nemám problém jít ven. Jdeme na luk číslo 1. Tam vidíte, že už mám hotový nějaký rychlý kouřovky, nějaký základ. Tohle jsou stíny ze Siaté paletky, na kterou jsem nedávno dělala tutoriál. Každopádně na to dávám třpytkatý gel v odstínu Disco Daydream. Stačí ho úplně maličko, jde to jednoduše nabrat na štětec, maličko zmáčknete tu tubičku, on ten gel je poměrně hustý, aspoň když leze z té tubičky, takže na ten štětec to naberete úplně jednoduše a pak to jenom stačí dát na víčko. Jinak omlouvám se, jestli jsou některý záběry trošku rozostřený, ale já to točím poslepu bez brýlí, protože logicky s brýlema se nemůžu malovat, takže občas úplně nevidím, jestli jsem zaostřená nebo ne. Ty třpytky není problém posouvat potom víčko. Máte dost času na to si je přesně naštelovat tam, kam chcete. Mně se nejlíp pracuje s nima tak, že opravdu dávám maličko a namáčím ten štětec jakoby spíš častějc. Na většinou na nějaký místo, kde chci ty třpytky nejkoncentrovanější, takový větší blob a potom ho vlastně roztáhnu po tom víčku. Ty třpytky není podle mě problém úplně jako ztrácet, nemáte tam úplně jasnou ostrou linku, takže to se mi líbí. No a na čem se asi shodneme je, že to vypadá absolutně božsky. Tenhle ten odstín má v sobě takový větší stříbrný třpytečky, plus jsou tam maliličký, opravdu holografický třpytky. Holografický opravdu v tom pravém slova smyslu, že odrážejí všechny barvy duhy a tenhle ten odstín je podle mě hrozně versatelní a fakt pěkný. Do vnitřního koutku dávám třpytkatý linky, taky v odstínu Disco Daydream a konečně tady máme pravý holografický produkt. V make-upu se to moc často nevidí, ale tyhle linky jsou opravdu holografický. Jsou tam drobný třpytečky, které odrážejí všechnu barvu duhy a vypadají absolutně skvěle. Podle mě to bude skvělý do vnitřního koutku, ale klidně i jenom podél řas, když máte na sobě jenom řasenku, tak tyhle ty heavy metal linky nosím já dost často. Jeden problém mají třpytky obecně a to, že na kameře v momentě, kdy jsou zaostřený, tak nevypadají podle mě až tak dobře jako v reálu. Protože na kameře vyniknou i v momentě, kdy neodrážejí tolik světla a jsou jakoby v úvozovkách tmaví. Což v reálu není nikdy takový problém, protože za prvý se furt hejbeme, mrkáme, takže nikdo na ty třpytky nezírá takhle strašně dlouho. A hlavně v reálném životě to světlo jde z různých směrů a furt se to jakoby mění. Ne tady, kde se snaží mít ty světla furt stejně ze předu, aby to bylo prostě celistvě nasvícený. Takže věřte mi, že v reálném životě to vypadá ještě o chlup líp. Jinak ten gel rychle uschne a drží. Máte s ním dost času na to manipulovat ty třpytky po víčku, ale nemusíte 2 hodiny sedět a koukat dolů, abyste si náhodou něco nevobtiskli, takže to je úplně fantastický. A potom můžete opravdu prstem přejet po tom víčku a ono to opravdu drží. Z toho jsem maximálně nadšená, protože tyhle třpytky se mnou dali celý den
ale dokonce i party do 4 do rána. Jakože můj make-up už byl pryč, ale třpětky tam furt byly, takže dobrý. Můj druhý look začíná modrou tuškou, která se jmenuje Roxy. Než se do toho ale pustíme, co mě docela zaujalo, je, že ta tuška má na sobě samolepku a když ji sloupnete, tak pod ní je nápis Electric Empire, což je jméno té zelené tušky, tam je ale všem taky nálepka a když ji sloupnete, tak je tam napsáno Viper, což je jméno té fialové tušky, na který původně bylo napsáno Roxy. Nevím, proč se rozhodli změnit ty jména, nedává mi to úplně smysl, přijde mi, že je to upřímně docela jedno, ale každopádně původně asi měly tyhle tušky prostě proházený jména. Ty tušky jsou úplně extrémně měkký, není vůbec potřeba na ně tlačit. Jsou krásně pigmentovaný. Jediný co, přijde mi, že mají v sobě hodně drobný ty třpětky. Ty tušky fungují skvěle jako základ pod stíny, ale klidně i jako linka. Jediný co, tak prostě mám pocit, že když se podívám na tu kolekci, která se super třpití a bliští, tak ty tušky jsou takový utáplý. Já dávám maličko tmavě modrýho stínu do očního důlku a jdeme na třpětky. Nejdřív se vám po té modrý, modroterkisový možná, která se jmenuje Soul Love. Ta má v sobě jenom menší třpytky, to chování je stejně boží. Všechny ty gely jsou v textuře a v chování úplně stejně skvělý, není mezi nimi sebe menší rozdíl. A takový malej tip, pokud vám někde někam zbloudí nějaká třpytka, kterou tam nechcete, tak ji stačí se škrábnout štětičkou. Potom samozřejmě neodolám a sáhnu po dalších třpytkách, což jsou ty v odstínu Party Monster. Jsou to taky malý třpytečky, jsou lehce průhledný a mají takový modrofialový lesk. Přijde mi, že jsou nejvíce rafinovaný, že jsou takový ala duochromový, že nemají v sobě ten bílej lesklej základ jako většina těch ostatních, ale jsou takový poloprůhledný a krásně se lesknou do modra. A mně se strašně líbily ve vnitřním koutku jakoby vytáhnutý podél nosu nahoru, to podle mě vypadalo skvěle. No a nakonec jsem neodolala a sahla ještě potom třpětkatým gelu v odstínu Distortion, který má úplně stejný odstín jako jeho ségra v té tekutý linkový formě. Což je takový modrozelený lesk a ty linky nosím furt. Ty distortion linky mají v sobě zase větší kousíčky a malý kousíčky a vypadá to podle mě skvěle. Mimo jiný, co mě na tomhle procesu taky hodně baví, je, že to nikde neopadává, takže to můžete klidně vzít sebou třeba do práce a večer prostě to tam nandat a nemusíte se bát, že si zničíte celý make-up. Jinak tahle kolekce by měla být na webu Urban Decay od pondělka 4.6. a potom samozřejmě něco i v Sephorách, ale Urečko má vždycky 100% produktů na webu a co se dostane do Sephor, to se dostane do Sephor. Což mě přivádí k něčemu, z čeho jsem absolutně nadšená, že miluju značku Urban Decay už asi 100 milionů let, moc dobře víte. Ale o čem se mi asi nikdy v životě ani nesnilo, je, že by mě Urban Decay oslovili nějaký bližší spolupráci, až bych se stala jako ambasadorkou Urban Decay pro Českou republiku. Neznamená to, že bych jim od teďka nevzanila ani jeden produkt. Myslím si, že na to mě znají fudečku moc dobře. Mimo jiný, tohle to už domlouváme taky nějakou tu dobu, to se nestane vůbec ze dne na den. A moje poslední video na Urban Decay rozhodně nebylo plný chvály. A kdyby se jim to nelíbilo, tak v té domluvě asi nepokračujem. Takže toho, že bych byla najednou přílišně milá, se opravdu bát nemusíte. Co to ale mimo jiný znamená i pro vás, je, že teďkon do 30.6. by měl fungovat na stránce Urban Decay kód LU Rock, psaný dohromady, se kterým, když si koupíte dva a víc produktů, tak byste měli dostat 10% slevu na celý sortiment. Platí to úplně na všechno, nejenom na tuhle třpytkatou kolekci, ale i na produkty, které mi se nelíbějí. Je to affiliate link, což znamená, že já z toho taky něco mám. Pokud ten kód použít nechcete, samozřejmě nemusíte, to úplně na vás, já jenom chci, aby v tomhle tom bylo jasno, aby to bylo jako transparentní a abyste věděli, o co se tady jedná. Protože takhle jsem to vždycky dělala a takhle to hodlám dělat i nadále. Ale zpátky ke třpytkám. Máme tady look číslo 3, který je dělaný celý vlastně z těch heavy metal linek. Jako první používám odstín Studio, což je konečně hezká, taková světlejší fialová. Má v sobě nádherný bílej a fialový lesk. Podle mě se bude skvěle hodit k odstínu Catcall, který nosím furt a spolu budou opravdu jako pěkný kombo. Myslím si, že možná bych mohla nahodit i něco takového na vlasy. Se stínem Stonewall dokončuju ocásek, je to tmavější červená a podle mě bude krásná třeba na celočerných kouřovkách. No a potom, skoro už bych řekla klasika, odstín Disco Daydream dávám do vnitřního koutku. Ale schválně jsem ho zkusila dát i na tváři jako rozjasňovač, což je taky věc, kterou s těma linkama dělám dost často a myslím si, že tenhle holografický odstín k tomu bude úplně ideální. Protože tyhle linky mají právě super třpytky v tom, že zepředu nejsou vidět a
opravdu se ukážou jenom z boku, což je podle mě skvělý. Jsme u looku číslo 4 a tam sahám po tušce, která se jmenuje Wild Side. Podle mě to asi nejpraktičtější odstín na rychlý samotný nošení, vypadá absolutně skvěle. Je to něco mezi tělovou, starorůžovou a bronzovou. Ten odstín je takový jako nahej a podle mě, když ho chcete nosit samotný, tak tady ty třpytky docela jako vyniknou, protože hezky kontrastují s tou přirozenou barvou. Takže si myslím, že tenhle odstín je asi opravdu nejpraktičtější. Pak velmi rychle šoupnu na víčko stín od Clarancu a do důlku matnou hnědou. Vidíte, že ta tuška funguje úplně normálně jako základ pro rychlý kouřovky. A hlavně tady uvidíme, jak dalece se to dá všechno vrstvit, protože to mě taky zajímá. Takže jako první používám odstín Volume, který dávám na spodní víčko. Je to teplá růžová, strašně zajímavý odstín. Přijde mi, že asi nejnenápadnější z těch všech třpytkatých linek, který tady mám. Protože má takovou jako zase růžovo-tělovou barvu. Potom dopředu na víčko dávám odstín Goldmine, což je obyčejná zlatá. Má odlesky do bíla i do zlata a je super třpytivá. A oproti té zlatý, co UDčko vydělo předtím, která se podle mě jmenovala Midnight Cowboy, je opravdu jako žlutá zlatá. Za to potom dávám Starfire, což je bronzovo-hnědá ségra, zase to má hnědej až bílej třpyt. Je to zase hezký nositelný odstín na každý den. Tohle to máte hotový za chvilku, nikdy to nedělá bordel, nikdy to nevopadává. Takže podle mě super na přetransformování looku během dne. Ale když to nestačí, tak přidej, takže sahám potom třpytkatým gelu v odstínu Dreamland. Tady jedna poznámka. Ten odstín Dreamland má krabičku, na který je modrý proužek, ale vevnitř nejsou modrý třpytky. Hlavně si prosím vás, u téhle kolekce nenechte zmást tím, co je na té krabičce, protože to je něco úplně jiného. Takže radši si mrkněte na obrázky tý tubičky, na svoče, na videa a tak podobně, protože ten proužek na té krabičce tomu úplně nerozumím, jak někdo dal dohromady světle modrou stíbla. Každopádně ty třpytky jsou menší a mají odlesky něco mezi broskovou, zlatou, až skoro do zelená. Nemá v sobě ty velký glitry, tenhle ten odstín je takovej poměrně něžný a vílý, si myslím. A dá se to úplně v klidu vrstvit na to, co na tom oku už mám. No a já jsem se potom rozjela a nemohla jsem se zastavit, takže jsem to začala dávat na tváře, kde to upřímně fungovalo úplně skvěle, protože zase ty třpytky jsou světlý, z toho čelního pohledu nejsou vidět, z toho boku vylezou. Pak jsem si řekla, že bude dobrý nápad zkusit dát odstín Goldmine na druhou tvář, abych viděla ten rozdíl. Ty heavy metal linky jsou logicky a očividně menší, takže jsou maličko takový jako sofistikovanější, nenápadnější, zatímco ten gel je víc takový jako party, festivaly a tak. Já osobně můžu nosit obojí a hrozně se těším na to, až to někdy smíchám. To bude podle mě pecka. Jsme u looku číslo 5 a tam sahám po té zelené tušce, která se jmenuje Electric Empire. A podle mě je asi nejzajímavější. Právě jak je tmavá, tak na ní vynikne nejenom ten zelený lesk, ale i ty zlatý třpytečky, který v sobě má. Ude tyhle tušky vždycky umělo, takže udělat s tím linku není problém. Na to dávám taky bohatý zelený linky v odstínu Stage Dive. Tady moc není jako o čem mluvit. Ty linky jsou furt stejný, je to furt stejný produkt, který mám ráda jenom v jiných barvách. A ty barvy jsou podle mě hezký. Takže se přesouváme k odstínu Gunmetal. Ty jsou podle mě mega zajímavý, protože je to mix černých a stříbrných třpytek. Obojí hází sem tam odlesky do bíla. Takže je to podle mě fajn pro, řekněme, usedlejší lidi, kteří nosí prostě jenom černou linku. Tohle je tomu relativně podobný, akorát sem tam se to prostě zatřpytí. No a potom úplně jemnou linci ťuknu do toho gelu v odstínu Distortion a dám to do vnitřních koutků. Dám tam opravdu jenom pár kousků těch třpyteček. Nabrat na štětec jenom pár třpytek není vůbec problém a vypadá to podle mě skvěle. Look číslo 6 byl pro mě takovým jako experimentem. Dala jsem tam tu fialovou tušku v odstínu Viper. Zase není o čem, prostě fialová UD tuška. Maličko jsem ty stíny ztratila v očním důlku, ať to vypadá jako kouřovky. A sahla jsem po gelu v odstínu Saturday Stardust, který hnedka jako první upoutal můj pozornost a byl to první třpytkatý gel, který jsem zkoušela. Má
Mám ho dneska mimo jiný a já jsem z něj absolutně nadšená. Protože ono to prostě vypadá, jak kdyby někdo namlel jednorožce do tuby. Je to fialovo, modro, růžovo, někdy až zelený lesk. Vypadá to absolutně skvěle. Tady já jsem ho dávala úplně přes celý víčko na tmavý podklad, to znamená, že se třpitil jako blázen. Možná i já řeknu, že to bylo moc, ale hlavně tímhle s tím experimentem jsem zjistila, že ty třpitky nejsou nepohodlný, i když je mám úplně přes celý víčko, což je něco, co bych čekala, že se bude dít. Každopádně šup kluku číslo 7, který mám teďko na sobě, je tam zase velmi rychlej a jednoduchý základ kouřovek. Do přední části jsem dala zase Saturday Stardust a já to miluju. Myslím si, že tohle to bude první odstín, který spotřebuju, i když zase jsem docela dost zvědavá, jak dlouho mi to bude trvat, protože toho stačí troška. A fakt tohle to mě baví. Mimo jiný, dala jsem to i na tváře. Tady ty třpitky tím, že jsou maličko víc růžovo-fialový, tak nejsou tak světlý z čelního pohledu, takže jsou tady trochu vidět. Mně osobně u tohohle odstínu, zvlášť když to mám ještě na očích, mi to nevadí, ale je to vidět. Jdeme na bleskový shrnutí. Tušky jsou Urban Decay klasika. V téhle kolekci bych čekala, že tam budou fakt jako flitry, jo, oproti tomu, co tam je, že tam jsou jako mikrotřpitky, ale vypadá to hezky a ty tušky mě osobně vždycky na očích držely a jsou hezky měkký, krémový, pigmentovaný, takže dobrý. A, no to jsem vám zapomněla, v té kolekci jsou ještě třpitkatý lesky, já vám je ukážu, ale já je stejně nosit nebudu, já na to úplně jako nejsem se zjistila. Teď mám pocit, že jsem se teprve jako našla v těch třpitkatých rtinkách a tak podobně, takže pro mě to není, údečkový lesky jsou fajn, ale není to něco, v čem bych si já osobně libovala. Myslím si, že nemá smysl, abych je tady plácala na pusu a tím je jako znehodnotila. Takhle můžu udělat veselé potom radost někomu jinému někde jinde. Co se linek týče, tak víte, že je absolutně miluju a já bych se vůbec nezlobila, kdyby UDčko takhle každoročně rozšířilo to jejich barevný portfolio, protože já bych to nosila všechno. Co se gelů týče, tak pro milovníky třpitek je to podle mě něco absolutně skvělého. Samozřejmě se dá použít na celé tělo, nejenom na oči a na tváře, můžete to dát klidně tady takhle třeba na lícní kosti nebo úplně kamkoliv chcete. Spousta těch odstínů má v sobě i větší třpitky, což je podle mě něco docela neokoukaného. A já ve své kolekci v sypký formě něco takového určitě nemám. Když přijde na odličování, tak to s nima taky není žádná tragédie, furt to jsou třpitky, takže se může stát, že prostě budete mít někdy na obličeji druhý den ještě nějakou malou třpitku, ale netrvá to díl, než by muselo. Nejlíp se mi odličujou na mokro normálně odličovacím olejem na celý obličej, to mi přijde, že stáhne úplně všechno, takže za mě dobrý. Já mám pocit, že tahle kolekce byla udělaná pro mě, já se v tomhle tom vyžívám, já tady tohle budu nosit denně, bych řekla. Takže já jsem z toho opravdu nadšená. Dejte mi vidět dole do komentářů vy, jak se na to tváříte, jestli něco takového použijete, co vás zaujalo nejvíc a schválně konkrétně, který odstín vás z téhle kolekce nejvíc zaujal. To je pro mě všechno, mějte se moc hezky a já se budu jako vždycky těšit u dalšího videa. Snad třeba i možná mým třpětivýho. Ahoj!